Takže čau čau lidi, tohle je jenom takové krátké video. Jenom, že bych vám oznámil, že bude silvestrovský a vánoční stream a trošku se to vydáme, jak to vlastně bude probíhat. Jo, jinak omlouvám se, nebude to vůbec prostříhaný video, bude tady několik přeřeků, ještě to točím na podruhý, protože jsem mi tam nenahrál zvuk, nebo jsem se zapomněl zapnout. Takže se tak omlouvám tak. Jo, a my se teda jdeme pustit na to. Do toho, jo. Takže. Silvestrovský stream, jak asi už všichni vědí, tak to je jasný, že bude probíhat 31.12. Do 1. přes noc. Bude to od 8 večer do 8 ráno, takže jo. Určitě bude na tom streamu několik eventů, několik soutěží jako na Qplay, protože si to tady užijem. Bude to prostě fakt super. Můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli být třeba hostem, nebo sponzorovat nějakou giveaway. To bych byl taky mega rád, kdyby se tu třeba našel někdo, kdo by chtěl zasponzorovat nějakou giveaway. Opravdu byste mi tím pomohli a streamu taky. A jo, takže teďka se pobavíme ještě o vánočním streamu, který bude probíhat samozřejmě 24. nebo 23. podle toho, jestli bude 24. čas a podle toho, jestli většina mých fanoušků bude mít čas. Takže jo, ten by mohl být takhle, takže vánoční stream, čekejte 23. nebo 24. bude nějak kolem času od 8 večer nebo odpoledne, teďka úplně nevím, jak vyjde čas. To se taky nějak domluvíme a jo. Takže tak, já se s vámi uvidím teda u dalšího videa. Krásně jsme tady ještě vyhráli hru, takže tak. Takže u dalšího videa zase čau, jo, ještě se omlouvám teda za ty přehřeky. Čau, čau, čau.